úterý 23. dubna se naše škola jako mávnutím kouzelného proutku ocitla v renesanční době. Žáky a žákyně přivítali učitelé a učitelky v dobových kostýmech v 17 renesančních dílnách, aby se společně vydali za Leonardem da Vinci do Itálie, Krištofem Kolumbem do Ameriky a za mušketýry do Francie. Seznámili se s myšlenkami Erasma Rotterdamského, s reformací Martina Lutera a byli svědky první pitvy Jána Jesenia. Mohli si upéct perníčky i uvařit kaši, obdivovat oděvy renesančních šlechticů, nahlédnout do renesančních zahrad i renesance v našem regionu. Byli nadšeni alchymistickou dílnou na dvoře Rudolfa II., Komenského pracovnou a prošli si zajímavými historickými událostmi 15. až 17. století v českých zemích i ve světě. Byli oslněni renesanční architekturou, malířstvím i sochařstvím. Zatančili si dobové tance a zahráli renesanční hudbu. Vnímali tak všemi smysly dobu, která postavila do centra všeho dění právě člověka s jeho schopnostmi, touhou po vzdělání a obdivem všeho krásného v duchu znovuzrození antiky. Následující den si renesanční učni ověřili své získané poznatky v praxi nejen při prohlídce renesančního skvostu Náchodského zámku, ale také při poznávací vycházce městem. Objevili tak ke svému překvapení mnohá zákoutí, o kterých dosud neměli ani tušení. K tomu jim napomohly i speciálně vytvořené pracovní listy. Po návratu do školy se většina žáků a žákyň shodla na tom, že je škola hrou opravdu bavila a o úchvatné renesanční době získali spoustu zajímavých poznatků.